Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je kandidát na senátora v pražském obvodu za SPD, pan Ladislav Jakl, publicista, bývalý poradce prezidenta Klause. V kanceláři jste tam pracoval. Takže pane Jakle, já vás tady poprvé ve Svobodném rádiu vítám a přeji vám dobrý večer. Děkuji pěkně za pozvání a posluchačům taky přeju dobrý večer. No a já nejsem zvyklý chodit dlouho okolo horký kaše, takže proč nebo z jakého důvodu jste se rozhodl přistoupit na návrh Tomia Okamury a SPD jít do toho mnohdy nechutného boje o Senát za SPD, být jako nestraník? Tak ta odpověď musí začít, trošku se musí vrátit zpátky. Prosím, máte prostoru, kolik budete potřebovat. Se ptáte na bod číslo zhruba 3 v mých úvahách. Asi nejdřív jsem se musel rozhodnout, jestli vůbec o něco takového se pokoušet. Nabídek kandidovat například do Senátu jsem měl za posledních 20 let několik. Já vím. Od různých subjektů. Opakovaně a musím říct, že jsem to vždy odmítnul a někdy to moje odmítnutí, nejsem si jistý, jestli bylo vždycky přijatý s pochopením. Myslím, že ti, co mě do toho trošku dostrkávali nebo to nabízeli, to ode mě očekávali a říkali si, no tak on se nechce pálit prsty a nastavovat svoji kůži, nebo kdo ví co jiného. Snažil jsem se to nějakým způsobem vysvětlit po celá ty léta. A nicméně nikdy jsem si tu možnost neuzavíral a nikdy jsem ji dopředu nevylučoval. To, že nakonec jsem se rozhoupal, a musím říct, že to vůbec nebylo jednoduché rozhoupávání, a rozhoupával jsem se řadu týdnů, skoro až měsíců, až to pro ty, kteří po mně chtěli nějakou odpověď, už fakt trvalo docela dlouho, tak to záviselo na dvou věcech, že bych některý se děli uvnitř mě a některý se děli venku. Uvnitř mě prostě nazrával ten pocit, že hold v posledních mnoho let jsem byl ten člověk, který spíš věci psal, vymýšlel, někomu je předkládal, někomu je podstrkoval a ten někdo, když je přijal za svoje, tak s nima šel na trh, na veřejnost, do bitvy a také on nesl v tu všechnu zodpovědnost a já naprostou menšinu té odpovědnosti. Samozřejmě každý si mě s tím nějakým způsobem spojoval, ale já jsem nebyl ten v té první řadě. A musím říct, že tohle, taková ta potřeba už jednou taky nebejt pořád ten, co je schovaný trošku v bezpečí, ale jít do té první linie, tak ve mně uzrávala, až zřejmě uzrála a zrala, spadla na zem. A pak jsou ty další věci. A to jsou věci, které se odehrávají venku, tím myslím ve světě kolem nás. A ty se taky mění a změnily. Podle mě změnily dost podstatně, a to právě v posledních několika málo letech, už i zlomově a rapidně. Každá doba si o sobě myslí, že je důležitá, že je přelomová, to takový ten aktuálně centrismus, kamkoliv se podíváme do jakýchkoliv dob, tak vždycky v tu chvíli šlo o to všechno. Takže s jistou rezervou je třeba koukat se i na dnešek, jasně. Ale přesto jsem dospěl k závěru, že tato doba je něčím zlomovější než jiné, které jsem zažil za poslední dobu. A ten důvod je, že hrozí, že společnost, tak jak ji známe, se, když se s tím nebude něco dělat, natolik změní, že nebude cesty zpátky, že se změní nenávratně a že případná hra na demokracii nebo na volby, to už se bude rozhodovat o jenom drobných
parametrech, detailech, kosmetických nějakých maličkostech, to hlavní už bude dávno uděláno, svět se změní a my se na to budeme jenom dívat a budeme si možná říkat, propásli jsme tu chvíli, kdy s tím bylo možné ještě něco dělat. Já myslím, že ta chvíle ještě s tím něco dělat, ta nadešla a proto jsem do toho šel. A teď k té vaší otázce, abych z ní neutíkal, to je ten bod 3. Já bych vám ji připomněla. Ale fakt bych z ní neutek. Proč zrovna, jednak proč zrovna na obvodě, který se jmenuje 26, tvoří ho Praha 2 a 3, nebo část Prahy 2 a 3, přesněji Vinohrady a Žižkov, ale také Hrdlořezy a část Malešic. Tak je to z toho důvodu, já žiju v Praze necelých 40 let, pocházím z Chebu, ale samozřejmě, že 40 let už je docela dost a v Praze se cítím doma. Prahu miluju, zrovna k těm místům, za která kandiduju, mám asi nejblíž, žil jsem tam nejdíl a mám k tomu nějaký největší vztah k téhleté lokalitě, k Vinohradům a k tomu, k téhleté části centra a nejenom k ní a k Žižkovu také. Ale to, že jsem přišel před těma 40 lety z Chebu nebo od někud, to musím říct, že to mi dává jednu velkou věc. Mě nikdy Praha nezevšední. Mně se nikdy nebude zdát úplně normální koukat na to, co tady postavili, vybudovali naši předkové. A tím nemyslím vůbec jenom domy, město, umění, kulturu, chrámy, paláce a užitečné věci, ale i společensky. To, co město je, čím žije, čím dejchá, to, co ho naplňuje. A k tomu já mám respekt možná o trošku jiný, než lidi, kteří se v tom narodili a dýchají to jako vzduch. A proč za SPD? Prostě proto, že když jsem se porozhlédnul po české politické scéně a i teď jsem měl nabídky od jiných subjektů, tak jsem posuzoval ty různé subjekty hlavně podle dvou kritérií. A to jsou kritéria, která já dnes považuji za důležitější, aktuálně důležitější než všechna ostatní. A to je téma utahování šroubů bruselské centralizace a téma umělé, masové a umělé řízené imigrace. Tyhle dvě věci pro mě znamenají právě ty zlomové momenty, kterým když se nepostavíme, tak naše země zcela ztratí svoji suverenitu, včetně té politické. Už tady nebudeme nikdy rozhodovat o ničem. A pokud se nám nepodaří vyhnout se té organizované vlně masové imigrace, tak se nenávratně změní i společenské struktury a nebude možné psát moudré eseje a fejetony o tom, jak by bylo lepší to zkusit nějak jinak, protože to už nikdo nikdy nedovolí a nebude to nikdy možné. A v těchto těch pro mě nejdůležitějších dvou věcech právě SPD razí politiku, která se mi zdá nealibistická, srozumitelná a razantní, na rozdíl od všech jiných stran, které taky nemůžou ignorovat tato dvě témata, protože dobře vědí, že by je za to volič potrestal, takže se tak snaží trošku přisypat nějakých pár drobků voličům a říct, my také bereme v úvahu tato témata, nejsme úplní eurohujeři a taky se nehrneme do té migrace, ale je to takový mírný pokrok v mezích zákona, bych tak řekl. Je to takový, aby se na nás zase někde v Bruselu moc nenaštvali, aby jsme zůstali korektní, aby nás hlavní proud médií miloval i nadále, tak jako trošku občas si zazlobíme. Ale SPD v těchto dvou věcech je důsledná a nekompromisní. A proto se mi zdálo, že právě v těchto chvílích tato témata nejvíc podpořím právě kandidaturou tady právě za ně.
Budete to mít, pane Jakle, velmi těžké, protože kandidujete v obvodě, který je velmi nakloněn především TOPce a ODS, a bylo to vidět i v parlamentních volbách, kdy se dostali z ostatních krajů kandidáti 2-3, ale z Prahy tam byl jenom jeden, Jirka Kobza, a to je ještě člověk, který je opravdu unikátní tím, že byl 16 let v diplomatických službách a tuto problematiku zná. Jakým způsobem, pak se dostaneme k dalším ještě otázkám, jakým způsobem budete vést kampaň? Co budete voličům říkat? Budete se s nimi setkávat, nebo budete dělat kontaktní kampaň, nebo děláte kontaktní ta kampaň, anebo budete se spíš spoléhat na média, na projevy někde v rádiích nebo v televizi? Jak pojmete, nebo jak pojímáte vaši volební kampaň? Lepší určitě je otázka jestli pojímám, protože kampaň už běží. Ano, ano. Já se jí věnuju naplno a i jsem do vašeho studia jsem přijel rovnou z jedné akce na Tylově náměstí, setkání s voliči, a ty věci probíhají každý den a už dávno frčí. Ale vrátím se k začátku té vaší otázky. Vy jste nějak specifikoval ten volební obvod. No, ano. Vinohrady, Žižkov, nějak z toho specifikoval, a jaké strany v něm obvykle... Podle výsledku voleb. Jasně, rozumím, a máte pravdu, je to dáno i hodně sociálním složením toho obvodu. Je to ale trošku heterogenní obvod. Nejsou to jenom Vinohrady. Je to i ten Žižkov, tam kde se přece jiné, jenom ano. Žije trošku jinak. Je to část Malešic, kde se žije trošku jinak. Je to část Hloubětína a Hrdlořez, kde se taky žije trošku jinak. Lidi taky cítí aktuálně trochu některé problémy, které je trápí, než lidi, kteří mají třeba šestipokojové byty. Takže tak úplně jednoduchý to s tím obvodem není, ale máte pravdu v tom, kdo v tomhle obvodě stejně dřív většinou vítězil. A jak já k tomu přistupuju? Já si prostě nemyslím, že v těchto volbách půjde jenom o to oslovovat nějaké jednotlivé segmenty voličské podle toho, koho kdy volili. Já jsem si naprosto jist, že když poctivý volič, který do dneška volil klidně TOP 09 a už vůbec ODS, když se podívá na to, jaká plejáda se mu v tomhle obvodě představuje kandidátů, co o nich ví, co říkali před rokem, před dvěma, před pěti, před deseti, před dvaceti, co kdy napsali, co kdy pronesli, kde debatovali, jaké názory drží celou tu dobu, tak možná dojde k tomu, že o těch lidech vlastně neví skoro nic, že někteří možná umí dobře odrecitovat někde jinde napsaný scénář, že někdo z nich umí říct několik soudobých moderních frází, ale nikde v jejich životní politické historii nenajde žádné zmínky o tom, že by šli do boje za nějaká témata, že by si pálili prsty, že o něčem psali trvale, opakovaně a stáli si za svým. Takže já myslím, že i voliči těchto stran a dalších, když si projdou jednoho kandidáta po druhým, tak si myslím, že u mě narazí na názory, které jim podle mého přesvědčení budou bližší než ostatní kandidáti. Byť se deklaratorně hlásí ti kandidáti k nějakým stranám, ale ostatně jsou to většinou nestraníci osedlaní těmi stranami na poslední chvíli, protože jsou to nějaká jména, ano, a ne proto, že by reprezentovali nějaký pohled na svět, nějaký soubor názorů, něco do toho vnášeli. A teď k té kampani. No, ono zaplnit média, tak ta velká mainstreamová média, to nezaplním nikdy. Velká média mě ráda moc nemají. Nedávno. SPD vůbec nemají ráda. No a mě speciálně od jak živá, ještě dávno, než SPD vznikla,
tak si myslím, že tam jsem na tom nikdy nebyl dobře v těch médiích. Dokonce teď v létě po jednom takovém veselém televizním vystoupení jsem si přečetl několik článků, kde se ti autoři, kteří se přitom sami považují za bůh ví jaké demokraty, úplně vážně zamýšlejí nad tím, jestli někdo jako já vůbec má být puštěn k veřejné debatě. Že by vlastně bylo úplně pro zdraví společnosti, tak jak oni si představují zdravou společnost, že bylo lepší takové lidi jako já vůbec nenechat mluvit. Takže ta hlavní média, hlavního proudu, tak tam asi jako moc šancí mít nebudu. Potom jsou ta média tak zjednodušeně trochu za to alternativní, ale tím rozumíme hlavně internet a i vaše svobodné rádio a podobné další různé všelijaké stránky, Facebooky a to všechno možné. Já myslím, že to je svět, který ještě zaplať pánbu má kousek nějaké svobody, i když nápady tu svobodu oklešťovat ty samozřejmě se objevují čím dál častěji, hlasitěji a myslím si, že i sem přijde nějaká brutální ruka cenzorů a manipulátorů. Ale pořád tohle ještě funguje. Ale podle mě to vůbec nestačí. Protože já jsem přesvědčen, že zrovna v tom obvodě 26 jeho jádrem je Žižkov. Ten tam bydlí víc než 50% voličů toho obvodu. A jsou to většinou starousedlíci, kteří jsou zvyklí na nějaké tradiční hodnoty, to za prvé, čili v letšems bych jim mohl být blízký, ale hlavně to nejsou lidi, kteří denodenně mají zabořený nos do počítače a slídí někde po internetech, takže to by rozhodně nestačilo s nimi komunikovat někde po síti, čili samozřejmě kontaktní kampaň. Mně v tomto hodně pomohla iniciativa Akce Dost a potom další různá seskupení. A na základě výzvy, aby se hlásili lidi, co by dobrovolníci v kampani, tak se přihlásilo opravdu hodně lidí. Ti si denodenně navléknou moje trička s viditelným nápisem. Ono to není žádná sranda. K něčemu se přihlásit viditelně na ulici, v tramvaji, v krámě, v obchodě, v hospodě a nosí moje materiály, letáčky a všechno možné, oslovují lidi, rozdávají. No a já, protože nemůžu být všude, tak pendluju mezi těma skupinkama a musím teda ocenit jejich velkou statečnost, protože oslovovat cizí neznámí lidi a snažit se s nima zapříst nějaký hovor, nějaký rozhovor, není vůbec žádná legrace, nemám čas, nezajímá mě to a tak dál. To jsou taky nejčastější odpovědi. Ale dělají to. Moc jim za to děkuju. Je to od nich velká oběť a velký nasazení. A já si myslím, že tady je jádro té kampaně. A jedině toto je cesta přímo v těch ulicích, tam, kde ty lidi žijou, tam, kde bydlí, tam, kde se potýkají s nějakými problémy, tam, kam chodí nakupovat, kde si venčejí pejska, kde jdou na pivo, tak tam si myslím, že je třeba je oslovovat a ne čekat, že přijdou domů, pustí si počítač a tam budou číst nějaká moudra. Vy jste říkal o tom, že teď je zlomová doba. Samozřejmě je zlomová doba, protože podívejme se například v době před nějakými 100 lety byla Indonésie, Pakistán, to byly všechno východní náboženství, o islámu neměli ani o ponětí a dnes jsou to čistě islámské státy. Podívejme se na západní Evropu, podívejme se na to, co se tam děje. Tam už dokonce, a to vědí naši posluchači z našeho vysílání, už jsou dokonce pokusy třeba v Norsku a ve Švédsku vyhlásit část země jako chalífát a jakmile se to tam podaří těm muslimům, no tak už to nikdo tam tuď nedostane. Takže se ptám, toto je velmi důležitý aspekt politiky SPD, ale zeptám se vás ještě na jiný.
Co říkáte, pane Jakle, tomu, že SPD má i ve svém názvu Svoboda přímá demokracie? Jak vy se díváte na snahu SPD prosadit ve sněmovně a posléze i v Senátu zákon o obecném referendu? Já se vrátím ještě zase k začátku té vaší širší otázky. Já to vždycky řeknu víc. A chci říct ano. Pořád probíhá konflikt, střet různých civilizací, kultur, etnik. To všechno tady probíhá a v tomhle smyslu samozřejmě dějiny neskončily. To potýkání někdy trošku mírumluvný, většinou méně mírumluvný, probíhalo vždy po staletí a tisíciletí. A to, že si každá ta civilizace, náboženství nebo kultura o sobě myslí, že je oprávněna vládnout světu a šířit se a šířit svůj pohled na svět tam, kde ještě nezdomácnil, to tady bylo vždycky. A samozřejmě vždy závisí na zdraví a síle té, dejme tomu, napadené civilizace, jestli má sílu, zdraví a vůli tomu nějak čelit, anebo jestli se nechá pohltit. To momentálně platí o nás, jestli jsme dostatečně zdraví, silní a jestli máme vůli. Ale podle mě to vůbec není všechno. Já za hlavní nebezpečí, které hrozí naší kultuře, naší civilizaci, ale i svobodě každého z nás, za hlavní nebezpečí nevidím cokoliv, co přichází zvenčí. To hlavní nebezpečí sedí tady u nás. Sedí mezi lidmi, kteří zastávají ty pokrokářské teorie multikulturalismu, genderismu a vizi ovládat tento kontinent z jednoho centra, nejspíše asi bruselského nebo berlínského. A migrační vlna, ta poslední obrovská, milionová, kterou zažíváme poslední léta, ta je opravdu něčím naprosto novým. Vždy docházelo k nějaké migraci a byla to jistá daň za obchod s celým světem, také za koloniální politiku, také za expanzivní politiku, to všechno samozřejmě byla nějakým způsobem daň. Byla to ale i daň za to, že se někde dařilo lépe a někde hůř. Tenhle ten pohyb, víceméně spontánní, víceméně individuální, tu existoval vždy a měl svá rizika podstatná, měl ale i své některé výhody. Všude byly vždycky války, hlady, hladomory, diktatury, neúrody, občanské války. To všechno probíhalo vždycky dřív. Ale nikdy to nevyvolalo takový pohyb, že by se miliony lidí zvedly a šli za lepším životem na jiný kontinent. Muselo se změnit něco jiného než v tom světě. Změnilo se tady u nás. Moci se chopila politika. Mluvíme o Bruselu teď. Brusel a jednotlivé, jednotlivé vlády v zemích, ve významných zemích Evropské unie došly k závěru, že právě invazí nebo transportem, tomu se ani nedá říct invaze, protože to je uměle iniciovaný, řízený pohyb těch statisíců lidí, že je nástrojem prosazení jejich dalších cílů. K rozbití struktury civilizační, kulturní, národní, což jsou struktury, v kterých by se eventuálně mohly uchytit staré původní hodnoty demokratické, svobodné. A ty, když se podaří rozbít úplně nacucky pod náporem nějaké nové kultury, civilizace, etnik, náboženství, tak jim, oni si to tak myslí, zbyde krásně ovladatelná, beztvará, roztříštěná masa. Podle mě se pletou, protože by to jednou smetlo i je. Ale to oni netuší, oni si myslí, že to zatím smete jenom nás, svobodu milovné lidi, a naše zvyklosti a naši kulturu a věci, které jsou nám drahé. Takže to, co se změnilo, je,
je aktivní politika s cílem dostat sem miliony lidí, vysazovat je v tradiční středoevropské krajině a tím úplně změnit náš životní způsob, charakter našeho soužití. Toto je jejich cíl, čili pro mě protivníkem, nepřítelem, ohrožením není ten ilegální přistěhovalec, jakkoliv si myslím, že v sobě nese mnohá nebezpečí, ale on je spíš nástroj. Tím, kdo tím nástrojem zachází, to je moc v Bruselu, v Berlíně, v Paříži. Teď vám řeknu, zeptám na úplně jinou otázku z jiného oblasti. Jak se díváte, protože jako senátor budete o tom rozhodovat taky, jak by se díval, vracím se k té původní otázce, na to, kdyby vám předložila sněmovna návrh ústavního zákona na obecné referendum bez jakýchkoliv omezení. Protože to, co tady navrhoval pan senátor Dienstbier, nebo to, co vyjednával pan premiér Babiš s Tomiem Okamurou, že tedy referendum ano, my bychom na to přikývli eventuálně, kdybychom se domluvili na spolupráci, ale to referendum by v podstatě mohlo hlasovat jenom o tom, jestli v zimě je zima, v létě teplo. Tak jak byste se jako senátor postavil k tomu obecnému, k tomu návrhu obecného referenda bez jakýchkoliv omezení, tedy i s právem hlasovat o mezinárodních smlouvách? O zásadních mezinárodních smlouvách si myslím, že se rozhodovat může a často i má. Konec konců vstup do Evropské unie jistou formou smlouvy je a hlasovalo se o tom v referendu. Proto já samozřejmě podporuji myšlenku vyhlášení referenda o Evropské unii, o vystoupení z Evropské unie. Když bylo referendum o vstupu do Evropské unie, hlasoval jsem proti. Já taky. Ale neříkám to z toho důvodu, že teď hledám jakoukoliv příležitost k nějaké revanši. Ale myslím si, že je velmi legitimní po těch 15 letech o něco takového žádat znovu. A to ne, protože ne jen proto, že narostla další nová generace, že jsou nějaké zkušenosti a ty se podstatně liší od krásných obrázků, které nám malovali ve své masáži všechna média a eurohulierští politici, takže to bude mít jenom klady a kdo chce na tom hledat jakékoliv zápory, tak to je extremista. Ale ono se v roce 2009 něco dost podstatného změnilo. A to přijetím Lisabonské smlouvy. Tím Evropská unie naprosto změnila charakter a změnila se v něco úplně jiného, než do čeho my jsme vstupovali. My jsme vstupovali referendem, které se odehrálo v roce 2003 a naplněno bylo vstupem v roce 2004. My jsme vstupovali o vstupu do mezinárodní organizace. Tehdy Evropská unie byla mezinárodní organizací, sice těsnější, s těsnějšími vazbami než jiné mezinárodní organizace, ale mělo to charakter mezinárodní organizace, jakých je mnoho. A od Lisabonské smlouvy se Evropská unie změnila a přestala být mezinárodní organizací. Přestala být mezinárodní organizací a stala se vlastně svého typu státem. Protože zavedla většinové hlasování. Zatímco do té doby platilo právo veta, nebylo možno přehlasovat jednotlivé země v důležitých věcech, které si vyhradili, teď už je možné jednotlivou zemi převálcovat, přehlasovat, prosadit něco proti vůli některých zemí a když se jim to nebude líbit, tak jim dávat sankce, vydírat je, pokutovat je, jako se to například tyto dny děje vůči Maďarsku a v minulých týdnech a měsících vůči Polsku a nepochybně a v jisté období už to krouží i kolem nás. A protože dnešní Evropská unie je něčím jiným, než pro co mnoho našich spoluobčanů hlasovalo, tak si myslím, že by měli mít právo po těch 15, nebo když se to podaří, 16, 17 letech hlasovat o tom znova, jestli chtějí být
po těch zkušenostech, které mají, a po těch změnách, ke kterým došlo, jestli mají zájem o členství v něčem takovém. Takže toto referendum v každém případě. Stejně tak bych podporoval referenda o členství v dalších významných organizacích, které mají charakter smluv, popřípadě o dalších významných smlouvách, pokud se nepodaří od těch smluv ucuknout politicky. Tou smlouvou například myslím Schengenské dohody. Schengenské dohody, vstupovali jsme do nich plni nadějí, že protože se nám celá léta lezlo na nervy, že tady žijeme v zadrátovaném státě a fascinovalo nás, že můžeme projíždět hranicemi a nějak jsme nevěděli, že i tam na té druhé straně lidi běžně na hranicích zastaví a ukazují nějaké doklady a někdy i kufry svých aut a že to prostě ty stát, že to patří k atributu suverenity státu hlídat si, co se děje na jejich území a kdo tam přichází. A Schengenská dohoda toto ruší. Všichni brali, že to má jenom klady. Samozřejmě, že od samého začátku to mělo i zápory a navíc, upřímně řečeno, některé země to rušení vnitřních hranic nedodržovaly, jako třeba Německo. Ano, Německo. Stejně vás 2 kilometry za hranicema zastavili a prošátrali vám úplně všechno. Zažil jsem to sám, kdy zastavují autobusy a projedou úplně všechny naspátek, když jedou k nám, tak se jim nic takového neděje. Ale jiná podstatná věc se změnila. Součástí těch schengenských dohod přece bylo, že se budou naprosto neprodyšně chránit vnější hranice celého schengenského prostoru. Vzpomeňme si, když před těma 15 lety se rozhodovalo o přijetí Slovenska do Evropské unie, jak bylo buzerováno Slovensko kvůli své kratičké hranici s Ukrajinou, jestli tam nemůže náhodou projít nějaká myš anebo ježek s nabodnutým nějakým kontrabandem na bodlinách a něco proníst. A jezdili tam inspekce jako a školili je jak malí děti, jestli náhodou tady tím korytem potoka se nemůže něco dostat a buzerovali je. A najednou se politicky řeklo, že se hranice nebudou vůbec hlídat vnější. Není pravda, jak si možná myslí někteří posluchači, že ta hranice nejde hlídat. Ale jde. Kdyby totiž ty hraniční země žily ve světě, kde platí hranice, a kdyby nepočítali automaticky s tím, že kdokoliv, kdo přijde na jejich půdu, nemá zájem u nich zůstat a půjde dál a dokonce na něj budou čekat autobusy a vlaky s cílem Německo, Británie, Nizozemí, Švédsko, tak by je tam prostě nepustili. O to existují pohraniční jednotky a každý stát si umí hranice ohlídat velmi dobře. O to nemějme strach. Kdyby ta vůle politická byla, tak neprojde ani myš. A to dokonce platí i pro hranici, která se někomu bude zdát zeměpisně složitá. A to je hranice řecko-turecká s množstvím ostrovů. Tak bych jenom připomněl některým posluchačům, že Řecko a Turecko, ať jsou to oba dva členové NATO, tak nemají spolu podepsanou mírovou smlouvu. Mezi nimi proběhlo několik válečných konfliktů a ten poslední za velkého nátlaku Spojených států skončil příměřím. Ty země se navzájem hlídaly tak dobře, že nebylo možné připlout ani na madraci, aniž by nad ním hned zápětí nepřeletěla stíhačka a nebyl vyslaný nějaký člun dělovej. Ano. Takže tato hranice, kdyby byla politická vůle, tak by byla hlídaná úplně perfektně. Ale někdo poslal signál, my víme asi kdo, těmto zemím nestarejte se o to. Nechte to projít, wir schaffen das. My ano. To nějak zvládneme. A takže tyto země přestaly ty hranice hlídat. A nám se zapovídá za této situace hlídat svoje. Takže když nám nebudou v rámci schengenských dohod schopni umožnit neprodyšnost celého schengenského prostoru, musíme vystoupit ze schengenských dohod, abychom si mohli hlídat své hranice sami. A teď, abych neutíkal z té vaší původní otázky obecného referenda.
Já jsem ostražitý ve věcech obecného referenda, to přiznávám, a to navzdory tomu, že vím, že hodně posluchačů tuhle problematiku vidí jinak. Ale pro své pochybnosti mám úplně jinou argumentaci než mnoho jiných lidí. Znám argumentaci proti referendum toho typu, že to může narušit fungování státu. Ti lidé, kteří takhle mluví, ve skutečnosti mají strach, že to naruší jejich fungování v čele státu. Já tuhle argumentaci nezdílím a mám jinou. Já si totiž myslím, že svoboda člověka není jenom daná tím, jak se hlasuje. Jestli demokraticky, nedemokraticky, většinově, menšinově, diktátorem nebo referendem. Že stejně důležité, a já si myslím, že důležitější, je o čem se hlasuje. A to vysvětlím. Podle mého názoru je totiž ohromné množství věcí, o kterých se hlasovat nikdy nesmí. A to jsou věci, které se týkají například vztahů, smluvních vztahů mezi jednotlivými subjekty, mezi jednotlivými lidmi. Například já chci poskytnout nějakou službu někomu, legální, někdo jiný ji chce přijmout, legálně, oba dva jsme spokojení, oba dva na tom vyděláme a najednou proběhne nějaké hlasování, hlasují i další tři, kterých se to vůbec netýká a ti nám to zakážou. Toto já považuji za útok na svobodu a myslím si, že některé věci musí být vyjmuty z možnosti hlasovat. Už asi 20 let po různých seminářích a konferencích říkám jeden příklad, takový možná pro některé posluchače barvitý až příliš, ale vždycky říkám v nějakým tom sále. Představte si, že všichni, jak tady sedíme, tak někdo přijde a zamkne všechny východy. Jaký budeme mít problém? Někdo dřív, někdo později, ale nakonec všichni. No, budeme si chtít jít odskočit. A teď si představte, že o tom, kdo kdy bude, budeme společně hlasovat. Formou přímou či nepřímou. Zvolíme si parlament nebo referendem všichni dohromady. To je úplně jedno. A moje otázka zní, bude to demokratické? Odpověď, ano, bude to demokratické. Druhá otázka, bude to zrůdné? Ale i tahle otázka, na tu je možné odpovědět kladně. Bude to zrůdné, demokratické, ale zrůdné. Proč? Protože se hlasovalo o něčem, o čem se hlasovat nesmí a nemá, podle mého hlubokého přesvědčení. I nyní v parlamentní demokracii bohužel dochází ke hlasováním o věcech, které se týkají občanského práva, smluvního práva, možnosti mezi sebou uzavírat různé smlouvy a i do toho prostě stát, moc, kolektiv, něco, co je nad náma, strká svoje pracky, přitom by to mělo být intimní věcí těch, kteří se na něčem dohodnou. Já vám rozumím. A proto mám strach, že v referendu, které by nevylučovalo nějaké oblasti tohoto typu a to způsobem, který já nemám úplně domyšlený a vymyšlený, protože se tím v podstatě dosud nikdo nezabýval. Já bych měl strach, že bez dalšího by bylo možné za chvíli hlasovat o tom, že si dva odhlasují, že jim patří večeře toho třetího. A to je samozřejmě obrazně řečeno. Ale víte, co tím chci říct? Že to svádí k tomu, aby jedna část rozhodovala o té další i ve věcech, které nejsou veřejným statkem, které nejsou veřejným zájmem, ale které jsou ryze privátní. Takže já u obecného referenda bez nějaké specifikace obezřetný jsem velmi a velmi bych si počkal na to, jaké parametry a jaké limity by taková legislativní úprava měla. Tak já vám řeknu dva příklady. Nepolemizuji s vámi, já vám rozumím. Svoboda jednotlivce by měla být nad svobodu společnosti, protože jakmile... Nad kolektivní rozhodování. Ale ve Švýcarsku to funguje několik staletí a Švýcaři by nikdy nevypsali referendum, aniž by jim to něco zakazovalo, nějaký zákon, ale nevypsal ten by referendum, které by poškozovalo jejich svobodu. Zatím se to nestalo. Dokonce jsou známý případy a zcela nedávno,
že tam na nátlak jedné politické straně se rozhodovalo o snížení DPH, to znamená příjmu státu, a vedla se o tom kampaň, a protože Švýcaři vědí, že stát potřebuje peníze, tak v tom referendum, který bylo celostátní, jsou tam tři druhy, tak odmítli to snížení toho DPH a nechali to původní. A druhá věc, pane Jakle, to, co jste tady říkal o tom uzavřeném sálu, o tom potřebě odskočit, tak samozřejmě to je dovedený příklad ad absurdum. Já vám řeknu jiný příklad a mě zajímala by mě vaše odpověď. Podívejte se na zákony, které přijímá tento parlament. Myslím tím sněmovnu i senát, že tento posvětí. Máme tady soukromé podnikatele, vlastníky soukromých objektů, kteří v tom soukromně podnikají hospodu. A někdo, nějací poslanci, a není to referendum, které by bylo vyhlášeno jenom, kdyby to podepsalo, dejme tomu, 700 tisíc lidí, ale je to pouze 101 poslanců a mnohdy i méně, protože to kvorum se snižuje, když tam nejsou, rozhodne, že tisíce těchto vlastníků, těch hospod, jejich majetku, tam nesmějí dělat to, co chtějí. A zakáže se jim tam kouřit. Mnoho, třeba za rok 2017 jsem četl takovou statistiku, že na 17 tisíc takových hospod v malých obcích skončilo, protože ti chlapi z těch vesnic, když tam nemohli si utát to cigáro u toho piva, tak tam nešli. A vy si myslíte, že toto je nějaká větší nebo lepší, než kdyby bylo o tom referendum celostátní? Já docela děkuju, protože to vidím jako nahrávku velkou. Přesně v podobném duchu jsem o tomhle problému už mluvil, ale vrátím se ještě z povinnosti, abych zase nevynechával, ještě trošku k tomu Švýcarsku. Většina referend, která se konají ve Švýcarsku, mají takový charakter, že se jedná o nějakém návrhu a v referendu se rozhoduje, jestli smí být zaveden. Ano. Občané ho mohou zamítnout. Ano. To znamená, není to referendum, které by mohlo zavádět novou regulaci, nové omezení, ale naopak může zrušit nějakou pitomost, s kterou přichází nějaký kantonální parlament. A to je typ referend, proti kterým bych nic neměl. Přijde parlament s tím, že něco nového zakáže, nového omezí, přikáže a tak dál, tak prostě ten zákon nebude platit, pokud s ním nevysloví souhlas většina lidí, kvalifikovaná většina v nějakém referendu, s takovým bych neměl žádný problém. Problém bych měl, kdyby se prostřednictvím referenda bylo možné je velmi jednoduše nějakou novou povinnost přidělit. A k tomu mi poslouží právě příklad, který jste použil s tím kouřením. Předesílám, že jsem celoživotní nekuřák. Nikdy jsem nekouřil. A zároveň jsem přesvědčený, já myslím, že se to dá najít, že za posledních 25 let fakt nikdo v naší zemi toho tolik nenapsal proti zákazu kouření v hospodách. Loni jsem o tom mluvil dvakrát i v Senátu. Sepsal jsem tomu hodně věcí, byl jsem mockrát v televizi. A můj argument vůbec samozřejmě není opřen o kuřáky, o kouření a dokonce ani o svobodu kouření, protože mimochodem ten zákon se svobodou kouření vůbec nesouvisí. Ne. To by zakazoval tabák. Ten souvisí právě s tím, že někde modelově nějaký strejda ve vesnici si ve svém domě za své peníze tam, kde měl doteďka obejvák, zřídí hospodu a tam řádně zdanitelně a zdaněně provozuje nějakou činnost a umožní tam svým hostům konzumovat legální komoditu. A v tu chvíli si někdo myslí, že se z toho jeho bývalý obýváku stává nějaká veřejná prostora. To je ale
obrovská hloupost nestává. Jenom on umožňuje, do jaké míry a za jakých podmínek tam někdo může něco konzumovat. A já jsem se vždy velmi, velmi ohrazoval, když zákazy tohoto typu byly opírány o průzkumy veřejného mínění. To je takové malé referendum. A kdy, já nevím, 60, 70, 80% se vyslovilo proto, aby tento zákaz platil. A já říkám, ale to je přece typický příklad, kdy se v referendu ani v hlasování, ani ve veřejném mínění vůbec rozhodovat nemá, protože té většiny se to vůbec netýká. Ona tam nemusí chodit. Takové ty argumenty, když není někde jiná hospoda, jsou liché, protože ta hospoda není státní podnik, že by, kdyby totiž stát považoval za zaručené právo každých 10 kilometrů mít nekuřácký prostor, kde děti dostanou limonádu a tak podobně, tak by to musel zřizovat sám. Ano. A nemůže nutit někoho, kdo si zvolí nějaké podnikání, typu zavolená špeluňka, a on mu řekne, ne, ty budeš provozovat květinářství, nebo trafiku, nebo restauraci. Ale on nechce. On si vyhodnotil, že v jeho okolí je klientela taková a taková a má o ní zájem. A těm, kdo si myslí, že jakmile je někde nějaký podnik a oni okamžitě tím mají nárok vyžadovat a vydupávat si nějaké své potřeby, tak jim chci říct, tak ať jdou do striptýzového baru a protože jsou prudérní, tak řeknou, holky, oblíkejte se, mně se to nelíbí. A? Tam, co se tam cpe? Nebo vleze na hlučnou diskotéku, vypněte to, mě bolí uši. Jako, co tam leze? Prostě není povinné tam vstupovat. Ať si představí, že jde po ulici a míjí cestou dům. Pěkný dům, ale nic v něm není. Nic pro něj zajímavého. Jde dál. Uplyne měsíc a v tom domě někdo zřídí hospodu, kde se smí kouřit. A on je nekuřák a kouření rád nemá. Co se pro něj změnilo? No vůbec nic. Předtím tam pro něj nic nebylo. Teď tam pro něj nic není. Koukne a jde dál. Nikdo ho na žádných právech neomezil. Jenom určitý typ, podle mě i namyšlených zlých lidí, si myslí, že tím, že někdo někomu je vyhověno v nějaké jeho potřebě, pro někoho vzniká služba, že zároveň tomu člověku vznikl nějaký nárok. Mně vznikl nárok tím, že někdo jiný něco dostane. Já chci taky. Ale prostě jenom ten podnikatel, jenom ten živnostník má právo rozhodnout o tom, jakého zákazníka chce oslovit a s kterým chce uzavřít smlouvu. Jeho smlouva je, nabízím zavolenou putiku. On přijde, nebo řekne, nabízím středověkou krčmu. Budou vám tam plácat jídlo rovnou na stůl bez talíře, budou na vás sprostě mluvit a budou chodit v botách po vašem stole. Dětěnice. No, ano, znám. Znám je pivovar. A teď budou na vás sprostě mluvit a někdo řekne, to je hrozný, poslat na nějakou kontrolu, nějakou čojku. No, ale to já říkám, je povinný tam chodit? No není. Přijměte tu službu taková, jaká je, nebo nechte bejt, běžte do toho striptýzového baru, pokud je to služba pro vás, nebo zůstaňte venku. Běžte do skleníku, kde jsou pily, anebo zůstaňte venku, jestli jste alergici. Běžte na hlučnou diskotéku, jestli je to pro vás dobrá zábava, anebo zůstaňte venku, pokud ten kravál nejde ven. A tak vás to nějak neomezuje. A vrátím se asi zpátky na začátek. Proto si myslím, že v kolektivu se o těchto věcech rozhodovat nemá a proto mě namíchne vždycky i to, když o tom průzkumy veřejného mínění. Vždyť si všimněme, že někde se říká, že většina nesmí přehlasovat ani 4% lidí. A že ty 4% mají svý nároky, ať si o tom zbytek lidí myslí, co chce. No to je zajímavý. Tak teda někdy 4% jako jsou nedotknutelní a jinde 15, 20, 18% nějakých dětků z hospody, který celý život dřeli někde a teď se zmůžou tak na to, že si dají někde nějakou desítku nebo dvě nebo tři u mokartovýho stolu, toho si zapálej a najednou přijde městská panička na vysokých podpacích, namalovaná červenou rtěnkou, vtrhne dovnitř, ukáže na ty dětky, ukáže na ně svým prstem, říká, alou, domů, zavřít.
musím říct, že to není fantazie. Já takovou dámu znám, náměstkyně ministra zdravotnictví, a ta řekne po uzákonění tohoto zákazu, oni si nějak ty lidi zvyknou. Tak tahle ta dámička chce říkat těm 80-letým pánům, kteří celý život byli na něco zvyklí, že na to nemají právo a že si mají teď kvůli ní zvykat na něco jiného. Víte, sprosté a arrogantní. Víte, já tenhle ten, když jsme se k tomu zákonu dostali, tak já tenhle ten zákon nepovažuji za zákon, který by vedl k něčemu. Tohle to je čistá ukázka, jak zašlapat lidskou důstojnost tady u nás do prachu různými dalšími nesmyslnými zákony, které tady přijímá ten parlament. Pardon. Na základě doporučení Evropské komise. Vezměte si jenom další takovou věc. Dneska, když půjdete od někud z nějaké akce večer po parku a nikde tady, jestli jste si všiml, tak je strašně málo veřejných záchodků. Dřív bylo spousta veřejných záchodků, teď jsou zrušený. A chce se vám strašně moc na malou. A vy jako chlapci do toho parku jdete někde k nějakému křoví a uvidí vás městský policajt, tak vám ve většině měst může dát za toto 500 korun pokuty. To vám může dát v Americe i v lese, si představte. To, když čuráte. Ano, a to jsou ale zákony, které pošlapávají svobodu lidí. To není pro něco dobrého. Ale nejenom, že to pošlapává důstojnost, jak jste vyřekl nějakých těch lidí, kteří byli na něco zvyklí. Ale ještě jednu věc. Já to vidím jako formu znárodnění. Jestli někdo soukromému podniku, vybudovanému soukromými penězmi z potu, práce, úspor nějakého člověka, který třeba šel do důchodu, celý život někde dřel a teď si na důchod ve svý vsi, ve svém domku, teda udělá nějakou takovouhle kantýnu, nějaký jakovýhle výčep a někdo mu řekne, že tam nebude režim, který on si zvolil, ale jiný, tak tím jako kdyby stát říkal, že to je ta vlastně tak trochu jeho, ano. Že to je vlastně státní a že ten majitel může být rád, že to tam může s povolením státu za nějakých podmínek provozovat, jinak mu to zavřou. Přesně tak, je to hrozné. Před přestávkou ještě poslední otázku. Jak se, pane Jakle, díváte na naše členství v NATO? Na rozdíl od Evropské unie jsme o vstupu do NATO vůbec nehlasovali a navíc jsme jenom pár dní po našem vstupu dali povolení americkým bombardérům přelétat naše území a bombardovat civilní cíle v Jugoslávii v té strašlivé válce balkánské. Takže jak vy se díváte na naše členství v NATO? NATO jako vojensko-politická organizace si myslím, že má obrovskou zásluhu na tom, že po druhé světové válce žil nás svět relativně v míru a že tady nevypukl nějaký závažnější konflikt. Myslím si, že to je velká zásluha právě téhleté organizace, kterou si samozřejmě přivlastňuje kdekdo. Já jsem se musel smát, když před pár lety Nobelovu cenu míru dostala Evropská unie. To jako fakt jako jsem musel někdo brát jako vtip, ne? Teda, jak se mohla za to zasadit. Na to určitě ano. Problém v tom, že na to jako organizace se za posledních 30 let obrovsky změnila. Zatímco podle svých zakládacích smluv a i podle nějakého etosu, který stal na začátku, hlavním jejím posláním bylo hájit svobodu, suverenitu a územní integritu svých členů. A byla to organizace kolektivní bezpečnosti, kdy si její členové navzájem ručili za svou bezpečnost a slíbili pomoc v případě nějakého vnějšího konfliktu. Toto se změnilo zásadně a dnes se z organizace NATO stala organizace, která operuje po celém světě mimo území svých členů, bez mandátu OSN. Ano. A to dokonce i za porušení mandátu ano. OSN. A to na místě, kdy
argumentace, že tam pořád ještě hájí bezpečí svých členů, je už hodně teda křiklavá, to může teda už kdekdo hájit bezpečnost, kde chce, a Čína v Latinské Americe a v Africe a kdekdo, kdekoliv může hájit svoji bezpečnost. Ta organizace se změnila jako nástroj uspokojení zájmu určitých úzkých politických, mocenských kruhů. A to tak je. Já k tomu dodávám, svět není nedělní škola. To tak asi bude, že velmoci budou hrát velmocenskou hru, budou mít všelijaké zájmy, ale proč mají u toho povinně asistovat ostatní? Kvůli tomu snad, že ti za to něco získají, že za to získají nějakou míru ochrany? Za několik dnů bude 80. výročí Mnichova a víme, jak nám pomohly tehdejší spojenecké závazky, čili pamatujme si, že spojenecké závazky platí vždy jenom do chvíle, kdy to vyhovuje těm silnějším. Ano. A pak ještě jedna věc. Spojenecké závazky, když se důraz na literu těch závazků přežene, co to způsobí? Jeden nezodpovědný člen, který má nějaké nevyřízené účty někde, svoje vlastní soukromí, tak vyvolá někde konflikt a je schopný tak zatáhnout půl světa do vážného konfliktu jenom kvůli svému nějakému malému. 18 let trvajícímu. Vzpomeňme ale, že takhle vznikla i první světová válka. Právě kdy do toho konfliktu byly zapojené země, které přitom na tom vůbec neměli nějaký eminentní zájem, ale valilo se to jako sněhová koule a nabalovalo se to právě kvůli jednotlivým závazkům. Představme si, že Turecko bude bojovat hypoteticky s Arménií a podle této litery my teda jako budeme bombardovat Jerevan, protože prostě to nám ukládá tato smlouva. Já si myslím, že já nemluvím ani tak o členství nebo nečlenství v NATO. NATO tak, jak funguje, jak teď momentálně vykonává svoji činnost, je organizace neudržitelná, potřebuje nutně potřebuje reformu. A já jsem vděčný americkému prezidentovi Donaldu Trumpovi, že o této reformě začal mluvit nahlas, přestal chodit kolem horké kaše a konfrontuje své evropské spojence, což jsou černí pasažéři ve vlaku bezpečnosti jedoucím na americký pohon, že musí trošku ty své představy některé přehodnotit a že také často Amerika na své náklady tahá kaštany z ohně za různá dobrodružství, která nejsou v jejím zájmu. A vždycky je lepší porovnat, zda ten či onen krok, ta či ona iniciativa je v zájmu té země a nebo není. A to je mnohem důležitější než různé závazky, z kterých ale nakonec konzumace nějakého profitu je pro nás dost sporná. Tady v tom případě, co se týče Afghánistánu konkrétně, tak velice sporná. Naši kluci pak někde střílejí domorodce v pouštích na druhém konci světa, kde rozhodně není možný dokázat žádným způsobem nějaký náš zájem, a to ani krkolomně. Přesně tak. Takže, pane Jakle, máme 20. hodinu, to máme vždycky, aby jsme si odpočinuli 4 hodinky přestávku. Vážení posluchači, a vy ve 4:45 budete moct opět, jako obvykle, psát SMSky anebo volat přímo do vysílání na telefon 731 720 756, a my teď si dáme s panem Jaklem trochu, on tady chudák dostal nějaké kafe, nějaký zákusek, ale protože ta pražská doprava je tak strašlivá, tak přijel na poslední chvíli, tak si to bude moct aspoň v klidu sníct. Takže my si teď pustíme 4 hodinky pár písniček. Je po přestávce, já jsem musel Karla Černocha a Filipa Brabce vypnout a máme tady prostor pro vás, vážení posluchači. Já zapínám telefon, můžete volat, je zapnutý, ale než dám prostor vám, tak ještě mám na pana Jakla jednu otázku. A ta by mě zajímala. Pane Jakle,
jedna z tezí, nosných tezí SPD je odvolatelnost a přímá volba politiků. Například nejenom jak máme prezidenta teď, ale třeba hejtmanů i starostů. Jak byste se na to díval vy? Slováci to mají. Musím říct, že odvolatelnosti nerozumím vůbec. Jo? Protože si říkám, kdo by politika odvolával, jestli ty, kdo ho volili, jak by se to zjišťovalo, nebo jestli ty, kdo ho nevolili. Opravdu tomuto institutu nerozumím, musel by mi ho někdo vysvětlit, a jako nikdy jsem ho nějak nepochopil a nic jsem o něm nečetl. Přímá volba. Přímá volba je, podle mě, má své velké nevýhody. Kromě toho, že má určitě i výhody. A je tudíž sporná. V momentě, kdyby hejtman nebo starosta měl právo přímo volený jmenovat si svoji radu, tak by mi vůbec nevadila přímá volba. Prostě lidi by dávali důvěru jemu a on by byl zodpovědný za všechno. A koho by si tam on sestavil, byla by to jeho věc. Taky by to mohla být modifikace, že si může sestavit jenom z těch, kteří uspěli u voleb, kteří se dostali do zastupitelstva, ale dál už by to bylo čistě jenom na něm. Ale pokud by byla zavedena jenom přímá volba a všechno ostatní zůstalo, tak si myslím, že se zakládá na veliký konflikt. Kdyby starosta byl nějakého názoru a rada by se otvořila úplně jinak, nastal by trvalý konflikt těchto institucí a obec nebo kraj by vůbec nefungovaly. Já chci říct, něco podobného vidím i u přímo voleného prezidenta. Já jsem před přímou volbou prezidenta varoval, já se přiznám. A myslím, že v mnohem náma slova dochází a že věci, které někteří lidé kritizují na Miloši Zemanovi, tak by ve skutečnosti kritizovali u jakéhokoliv dalšího prezidenta. Nepřímo volený prezident z titulu, že jeho mandát je odvozen od poslanecké sněmovny, má zájem, ať už vlastní, anebo z logiky úcty k ústavnímu pořádku, zájem udržovat určitou kooperaci ústavních institucí. Když jsem já byl 10 let na radě, tak se to projevilo například tak, že já jsem měl na starosti agendu zákonů. A pracovalo tam několik expertů, každý z nich dělal nějaké posudky, ty posudky šly mě na stůl, já jsem si je přečetl jsem si i daný zákon a pak jsem napsal seznam těch zákonů, někdy jich bylo 5, někdy jich bylo 25. Zákon jsem popsal pro pana prezidenta, co z něj plyne a tak dál, jaký hrůzy obsahuje. Vždycky jsem, dokonce jsem o tom napsal nějaký článek a vydal i takový sborníček pod lavičkou institutu o těch zákonech a o těch vetech. A teď jsem ten zákon podupal, poplival, pošpinil, skritizoval do aleluja a na konci jsem psal věty takového typu, který se možná ani do úředních dokumentů nehodí, ale fakt já jsem všude vždycky stejný. A psal jsem například, se skřípějícíma zubama doporučuji podepsat. A nebo s odporem a zoufalstvím doporučuji podepsat. Tuze nerad doporučuji podepsat. Zkrátka, kdyby bylo po mým, já bych nehlasoval skoro pro ani jeden. Nebo hlasoval bych proti 95% těch zákonů. Ale k vrácení jsem doporučil jenom asi 5%. A musím říct, že za těch 10 let v podstatě asi až na jeden případ tam má doporučení pan prezident respektoval. A myslím, že on by taky, kdyby seděl v parlamentu, tak by hlasoval proti těm 95%. Ale protože věděl, že je nepřímo
volený prezident, že má nějaké místo v tom vyváženém soukolí ústavních institucí, tak nemůže zakládat celý svůj mandát na trvalém konfliktu těch institucí. Tak prostě musí být nějaký respekt i k těm ostatním. A ta agenda zákonu byla jedním z nich. Přímo volený prezident nemá žádný důvod na nějakou takovouhle věc se ohlížet a může házet parlamentu na hlavu úplně všechny zákony. A i v dalších věcech nemusí respektovat vůbec nikoho a nic. A kdo například Miloši Zemanovi vyčítají, že tu nerespektuje vládu a tu, že nerespektuje parlament, tak ti by si měli uvědomit, že přímo volený prezident, tak síla jeho mandátu je úplně stejná na počet voličů, na počet hlasů, jako je celého parlamentu. Čili on morální a ústavní právo takové má. Ale tím, že ostatní segmenty ústavy se nezměnily, tak je tam časovaná mina, která v určitých krizových chvílích vybublá nějaký otevřený konflikt. Tudíž se domnívám, že přímo volenému například prezidentovi a komukoli dalšímu patří daleko větší pravomoci a daleko třeba poloprezidentský systém, jako je ve Francii, tak tam bych to pochopil. Nebo hejtmanský systém, nebo starostovský systém. Takže s touto výhradou, bez dalších změn, si myslím, že to je problém, přímá volba. A pak ještě jednu věc. Existují určité funkce, které mají mít dopad i na samu tu politickou reprezentaci. A tam se vůbec nebráním myšlence například přímé volby šerifa, policejního prezidenta, generálního prokurátora. Ano, naprosto souhlasím, taky ne. Ano, jenom než se dostaneme ke SMS-kám, kde už jich je hodně, tak ono to předpokládá změnit celý zákon 368, tedy zákon o obcích, kdyby byly ty volení starostové přímo. Ten by se musel přepracovat, to je jasný. Jeden odstavec. Tak tady se nás ptá posluchač Michal z Prahy. Svoboda je důležitá, ale když ji člověk už má, tak podle čeho pozná, co s tou svobodou udělá? Není ještě něco nad svobodou? Samozřejmě, že nad svobodou je svědomí. Ale to je ryze individuální niterná kategorie, která souvisí s osobností, s charakterem, s duší člověka, s jeho přesvědčením, ale ne s věcmi veřejnými, s rozhodovacími. A v tomhle smyslu jsou to prostě pro mě kategorie rozdílné. Jedna věc je bojovat za svobodu neomezenou zákony, a druhá věc je, a ta nesouvisí s politikou, jak tu svobodu svého života naplníme tak, abychom dostáli svému svědomí. A to je pro nás úkol každý den, ten řešíme každý den. A v každém režimu. A v každém režimu, ano. Přesně tak. Teď další dotaz. Dobrý večer vám oběma. Opravdu kvalitní rozhovor. Děkuji panu Jaklovi. Přeji panu Jaklovi, aby ve volbách vyhrál. Držíme palce. Takových jako on je opravdu málo. Posloucháme napjatě se všemi kolegy. Milan z Petrohradu. Moc děkuji. Přes Petrohrad projíždím, když jezdím z Prahy za svým tátou a bratrem do Chebu. Tuhle jsem si tam jednou dával rande se svým bratrem kvůli výměně jednoho klíče tam takhle u prodejny u živého plotu. Toto je Petrohrad v Rusku. Jo, Petrohrad v Rusku. Tak to musím říct, že je jediné město v Rusku, kde jsem kdy v životě byl. Byl jsem tam na 300. výročí založení města. A musím říct, že to pro mě byl zajímavý zážitek. Nikdy jindy jsem v Rusku nebyl. Bylo to v roce 2003 a pro mě takové zážitky bylo, že jsem si ve vitríně v Ermitáži vyměnil asi dvě nebo tři fráze s tehdejším prezidentem Jacquesem Chiracem a ve dveřích jsem se srazil nikoli obrazně, opravdu doslova, s Georgem Bushem mladším. Tak protože
pan Milan nám píše, má tam kolegy, co tam pracují, tak nám píše, poslouchají nás pravidelně. Další. Dobrý večer všem. Velmi děkuji panu Jaklovi za další porci zdravého rozumu. Komodity velmi žádané. V současné době prudce nedostatkové. Dotaz. Jak nahlíží kauzu poche a co zatím vězí? Děkuji za případnou odpověď, píše Marian K. ze Severní Moravy. Ta kauza je jednoduchá. Ten pán má za sebou určitou zájmovou kliku, hlavně v pražské organizaci své strany. Je s ní spojen, ona ho tlačí a má jistou pozici ve své straně. A v rámci nějakých dohod, kterým nerozumíme a zvenčí na ně nekoukáme, tak se nějak to vedení vždycky rozhodne, že vy, abyste nás podpořili, tak dostanete tohle, vy dostanete tohle, vy dostanete tohle a tady váš člověk tak dostane tohle. Ale narazil u prezidenta republiky, narazil i u premiéra a upřímně řečeno právem, protože jeho některé postoje právě co se týče bruselského centralismu a co se týče masové migrace, neodpovídají našim národním zájmům. Přesně tak. Máme tady telefonát. Dobrý večer, Pepo, teď už můžete hovořit. Dobrý večer, vážený pane Kapale, zdravím posluchače Svobodného rádia, zdravím váženého hosta, budoucího senátora, pana Jakla. Děkuju pěkně. A já chci jenom poděkovat za krásné povídání, protože já jsem též členem, takže vím, jaká to je dehonestace vůči nám i tady na vesnici, jo. To opravdu na té vesnici, jak jste říkal, i jsme říkali v tom pořadu, tam to je možná ještě horší. Ale chci poděkovat a ještě se chci vrátit ke včerejšímu pořadu, k panu Skálovi, protože tam, že náboženství nejde zrušit, to mě tam zarazilo, protože my v SPD na to koukáme, že islám není náboženství, ale ideologie. A ta ideologie by tam šla dosadit. Ale tam to bylo myšlené jinak, Pepo, ale nebudeme se vyjadřovat, když je tady pan Jakub včerejším pořadu. Ale klidně se k tomu vyjádřím. Pokud je náboženství vztah člověka, individua k víře, k Bohu, tak nemůžeme nikomu nic zakazovat, že jo? Přesně, to je jeho vůle. Nemůžeme ani to nelze. Ale problémem je, když se z něčeho stane státní náboženství a když se stát a jeho mocenská mašinerie stane nástrojem k jeho prosazování. Pak už to není náboženství, ale politika a moc. Tak Pepo, díky za zavolání. Je vás strašně moc, abychom to stihli. Krásný pořad, děkuji moc a fandím a držím palce, děkuji. Děkuji pěkně. Naschle. Tak já počkám, až to Pepa, tak a teď je mu další telefonát. Dobrý večer, můžete hovořit. Dobrý večer, já vás zdravím do studia a samozřejmě i posluchače. A ve stručnosti vám chci, pane Kapal, poděkovat za to, od srdce poděkovat za to, co děláte, za vaše rádio. Já jsem na to přišel s naprostou náhodou, ale já bych chtěl, jako chci říct, že to opravdu lidem otevírá oči, co se týče mě. Nechci zdržovat ze sociálních sítí, jako já bych usuzoval to, že jako lidi velmi sice pomalu, ale jako velmi pomalu, ale jako by dochází jim to, jo, co se i bavím takhle s lidma, tak zkrátka, že ta masa z těch veřejnoprávních médií, soukromých médií je tak obrovská, to je ten největší problém, podle mě, co ve společnosti je, jo. Já jsem rodák z Královských Vinohrad, Žižkova, a dovolil bych si nesouhlasit s vaším hostem, jelikož, jako, jak mluvil o těch sarouslících, jo, ze Žižkova, že tam, jakoby, no, myslím si, že to tak není. Já teda už osobně 10 let v Praze nežiju, jo, a do Prahy bych se, no, zkrátka nevrátil, bydlet bych tam nechtěl. Já se omluvám ještě, jmenuji se Jan Brejcha, jsem si zapomněl představit. Dám vám takový, jakoby příklad, třeba... Já bych jenom prosil kratčej, protože tady máme další spoustu telefonátů.
Dobře, takže já to úplně zkrátím. Takže otázka na hosta je, že myslíte si, že naše zem jako nemůže být nezávislá na NATO, jako je například Rakousko? Jako proč musíme být jako furt pod nějakým křídlem, nebo jo, a ještě druhou otázku bych měl, že co se týká takhle z té alternativy, se proslýchá, že jako, že Babiš byl tou Merkelovou jakoby něčím jakoby kárán, že nemůže být se SPD a podobně. Myslíte si, pan host určitě má nějaký zkušenosti, že byl s tím Klausem, jako myslíte si, že nám může opravdu nějaký kancléř nebo nějaká cizí mocnost jakoby diktovat? Jo, děkuju, mějte se fajn. Mějte se. Tak té první otázce, v době různých bloků neutralita měla nějaký svůj význam. Myslím, že teď úplně neutralita, vyhlášená neutralita, význam příliš nemá. Příští konflikty by se na žádnou neutralitu neohlížely. Ale je možné si rozmyslet, s kým navazovat smlouvy, do jakého smluvního rámce se zařadit a za jakých podmínek a jestli se náhodou taky na těch podmínkách a na jejich změně nepodílet. A já tvrdím, že pravidla, po kterých po desetiletí na to fungovala, se přežila a že tady visí ve vzduchu naprosto nutná reforma. O tom jsem přesvědčen. Jinak taková organizace nemá smyslu a pro nás její členství bude dobrý jenom k tomu, aby se naši kluci nechávali zabíjet při tom, jak střílejí někde domorodce v pouštích na druhém konci světa. A... Máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapele, zdravím pana Jakla a chci vám poděkovat za výběr perfektního hosta. Chci se zeptat, četl jsem dneska se znepokojený článek o švédských volbách, že tam v průběhu sčítání hlasů spadly webové stránky na několik minut a že ty evropští demokraté, kteří měli původně 24%, tak při naběhnutí, opětovním naběhnutí těch stránek po spadnutí, měli 17%. A teď se chci zeptat, vy jste tam mluvili o volbách, jako pěkný to je, ale my jsme tady podobnou situaci zažili. Tak jestli pan jako má ošetřeno, nebo jak bych to řekl, jestli nějakým způsobem taky se zajímá o tohle, co zdali, když bude ten kandidát bude mít dobře 20-30% a teďko najednou spadnou webové stránky a najednou tam naskočí topka jako při minulých volbách. No a pak se chci zeptat, teda chci jenom krátce, že pan Poche dneska hlasoval v Evropském parlamentu pro zavedení sankcí vůči Maďarsku. Jo, to je všechno. No, děkujeme. Naschledanou. Naschledanou. Tak prostě já bych jenom dodal, že u senátních voleb jsou to jednookrskové volby, tak tam se nemůže stát, že by tam dostal někdo tam maximálně ten druhý v tom druhém kole. Já jenom chci říct, moc se mi nezdá, že by ve Švédsku bylo možné elektronickou nějakou možností pozměnit výsledky v takovým obrovským způsobem. Ty hlasy jsou totiž dohledatelné do jednotlivých okresků. Ale viděli jsme například v Rakousku, jaké možné opakovanými odkládáními prezidentských voleb a zavedením korespondenční volby a snížením věkové hranice ty volby nakonec utahat, utrápit a změnit jejich smysl, ale už den potom, co zelený kandidát v Rakousku vyhrál nad kandidátem svobodných Hofrem, tak jsem říkal, toto je Pyrrhovo vítězství, protože to se teda Rakušani naštvou a v příštích parlamentních volbách vám to spočítají. A ono k tomu došlo. A tady u nás v našich volbách já si nemyslím, že na elektronické úrovni je možné, ty věci jsou poměrně dobře hlídané a zmapovatelné,
a moc bych se tady s tímhletím neplašil. Ano, jsou možné na úrovni jednotlivých okrsků nějaké zásahy, ale tohle musí ty okrskové volební komise pohlídat u těch senátních volbách možná o to víc, protože fakt, ať to teď jako jsou věty adresované voličům v senátních volbách, nejenom v mém obvodu Vinohrady Žižkov. Tam často závisí na jednotkách hlasů. Byly případy, kdy o postupu do druhého kola rozhodovalo 17 hlasů. Ano, tam je to velice, velice důležité. Tady máme poslouchejte dobře, pane Jakle. Pokud jste svobodní, to myslí posluchač nás, rád bych se zeptal hosta, proč by měli lidé volit člověka, který se podílel na amnestii, která pustila na svobodu největší tuneláře. Dík, Láďa. Tak, já jsem taky Láďa. Amnestii jsem prosazoval mnoho let a hlásím se k ní. A žádné tuneláře nepustila a pustit nemohla. Pokud vím, tak tunelář je pachatel závažného zločinu, usvědčený, odsouzený, a amnestie se nikoho takového netýkala. Je dobré si přečíst text té amnestie a ne to, co se o ní kde napsalo. Amnestie se stahovala na dva okruhy lidí. Jeden okruh, to byly drobné tresty, tak zhruba pro neplacení alimentů nebo drobná kriminalita. To jsou tresty, za které ve většině zemí se do vězení vůbec nechodí. A druhá skupina, to byli lidé, kterým 10, 12, 14, 18, 20 let nikdo nic nedokázal. Není možné o nikom mluvit, že je nějaký tunelář, když za 20 let soud není schopen prokázat jeho vinu. Za tu dobu ten člověk ztratí rodinu, práci, zdraví, život. Jednou nohou je v kriminále a žádný soud není schopen odsoudit. A bez té amnestie by ho najednou zázrakem druhý den odsoudil. Ne, týkalo se to většinou stovek živnostníků, kterým někdo nezaplatil. Oni potom dlužili tamhle a tamhle a tamhle, někdo je obžaloval a oni pak byli jednou nohou v kriminále. V právním státě fakt, pokud spravedlnost má být spravedlností, tak ten rozsudek, právoplatný rozsudek, musí být do několika let a ne, že čeká 20 a tak dál. A podotýkám, že i z této skupiny byly vyloučeny trestné činy té nejvyšší kategorie, to znamená jednak ty zásadní, závažné, násilné drogy a tak dál, tak i ty nejhorší kriminální majetkové činy, protože u nich je sazba vyšší, než kolik je uvedeno v textu té amnestie. Fakt, žádný tunelář na svobodu po amnestii nešel, ani jeden. Další SMS-ka. Zdravím vás se svobodném rádiu i vašeho hosta, pana Jakla. Zajímalo by mne, proč vysíláme svou skromnou armádu pryč ze země, kde dochází k úmrtí, a nemáme ji na našich hranicích, aby ji chránili. Zdá se, že Schengen nebyl navrhován na případnou migrační vlnu, a nebo to byl záměr. Jaké je stanovisko, pane Jakle, vaše k tomuto tématu? Děkuji za odpověď, píše Pepa z Budějic. Už jsem to mluvil tady dneska trochu, ale píšu o tom už mnoho let. Jsem absolutně proto, aby se naši vojáci angažovali na druhém konci světa pro zájmy, které neodpovídají národním zájmům České republiky, a jsem zásadně proto, abychom obnovili kontrolu nad svými vnitřními hranicemi, když vnější hranice schengenského prostoru jsou průchodné, děravé. Další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, Ivan Anglie. Zdravím vás. Zdravím, Ivane. I když nevím vlastně, kdo to je, ale to pro mě teď není tak podstatné. Trochu mě spíš mrzí, že tam není zrovna pan Okamura. Já bych měl takovou připomínku, protože zrovna na mě jde taková vlna naštvanosti, kdy odkládám veškerou alternativu a dělám třeba odmlku 3 týdny, protože to má asi každý, protože když vidím, jak se to nikam nehýbe a už mi to připadá jakoby takové mlácení prázdné s vámi, to jsem podotknout, chtěl jsem říct, jestli by bylo možné proplaknout tady to svobodné rádio v médiích v přímém přenosu, a je mi úplně jedno, jestli to stojí nějakou pokutu, jestli už pan Okamura nemá 100 000, nebo já nevím, kolik to stojí, 10 000, 100 000,
to už nemáme ani na tu pokutu, protože mě to připadá, že si stále necháme kálet na hlavu a je to jen, a ještě se nám smějou. Je to jenom v tom informačním embargu a my ne, že ten zápas, když to budu parafrázovat, prohraje, my dostaneme normálně knockout a půjdeme k zemi. A je to jenom kvůli tady tomu informačnímu embargu. A kdyby teda se ho na něco ptali, tak proč neudělá takovou malou lest a neřekne, no na to se zeptejte mojeho tiskového mluvčí ve Svobodném rádiu. Rozumíte, i když tam žádného nemá. Jo, ale proč to neudělá nějak se? Proč to neprofláhne někdo, třeba pan Fiala v tímém přinutku? Pane Ivane, ale to je opravdu otázka na Tomia Okamuru. Já vím, ale toto vám říkám, protože tam jste vy, tak si to poznačte nebo napište, nebo já nevím, ale toto už není možný, teď to je to už je beznaděj tady to. Ale není, uvidíme. Pane Ivane, máte dotaz na hosta? Nechci být desertista, jo, ale spousta lidí, myslím si, že to cítí stejně. Já si, to nemá smysl, abychom se tady o tom debatovali, a host tady sedí. Otázku na hosta nemáte, takže já vám děkuji za zavolání z Anglie a tady bude Tomio Okamura, tak zavolejte a zeptejte se přímo jeho. Jo? Díky, naschle. Tak já vám SMS-ku další. Tady to jsou... Píše znova Milan Ze, teď už to napsal lepší, Sankt Peterburg, aby to nebylo. Jaký máte názor k amnestii pana Klause? Souhlasil jste s ní? To je ta váš, už jsem o tom hovořil. Hovořil jsem o tom a ještě jednou zdůraznil, nejen souhlasil, žádnou amnestii po tom, co jeho předchůdce Václav Havel vyhlásil 4 a dost zdevaluoval tento legální ústavní krok, tak Václav Klaus žádnou vyhlašovat nechtěl. A já jsem byl přesvědčen, že je třeba nějakou vyhlásit už proto, že má být v tom světě spravedlnosti ještě něco jiného, ještě něco navíc, kromě toho neúprostného kolečka té justice, že má být ještě něco jiného. Až si přečtete tisíce a tisíce rozsudků nad různýma drobnýma zoufaličkama, což jsem absolvoval mnohokrát čtením různých žádostí o milosti, až se vám něco takového stane v rodině nebo někde u blízkých, jak někoho něco může semlít. Přečetl jsem si 80 takových žádostí, jel jsem kousek tady odsud, kde se nalézá toto rádio domů a měl jsem pocit, že mi tak šumí hlava, že se budu muset někde opít, kolik je různého neštěstí na světě. Nechme pootevřenou skulinku tomu, že ještě něco jiného, než jenom ta spravedlnost pozemská. Další dotaz. Dobrý večer, skvělý pořad. Mám dotaz, jak se díváte na Babiše? Do politiky se dostal údajným potíráním korupce. Na dotaz pana Soukupa o korupčních kauzách odpověděl, že neví, o čem mluví a že on to nespůsobil. A stejně tak odpovídal včera i Faltýnek. Děkuji za odpověď a zdraví Helena. Na tohle téma bych mohl říct milion věcí, ale já na téma Andrej Babiš řekl jenom jednu. Poslední dobou dělá velká ramena, jak strašně bojuje, jak se hrdině staví proti masové migraci. A já musím říct, že tuto věc já mu vůbec nevěřím. Říká to proto, že dobře zná české veřejné mínění, které je velmi ostře proti uměle řízené masové imigraci a chce tak trošku těm svým voličům trošku podkouřit. Ale má tolik významných zájmů v zahraničí, že až na něj zatlačí nějaký regulátor, až na něj zatlačí nějaký silný obchodní partner, tak si uvědomí, že ty jeho vlastní zájmy jsou trošku důležitější než nějaké sliby. Já prostě v této věci já mu nevěřím a myslím si, že linii tvrdě protimigrační bude hrát jen tehdy, pokud zevnitř od nás, od občanů, od aspoň části politické scény nebude cítit silný tlak a dokud nebude vědět, že každý ústupek,
který v této věci udělá, takže si, tvrdě neodskáče. Já jenom dodám, pane Jakle, že on to sice říká, ale sám říká také, že řídí vládu jako firmu a stát chce řídit jako firmu. To znamená, že on dává příkazy svým podřízeným a jeho bývalý ministr vnitra, pan Metnar, podepsal Marrakeš, Istanbul, Istanbulskou úmluvu a dokonce byl jeden z 18 států, na rozdíl od 7 států a 4 se zdrželi, kteří odmítli Dublin 4, tak pan Metnar byl jeden z těch 18 ministrů vnitra, kteří souhlasili s tím, že by se o Dublinu 4 znova dále jednalo do prosince letošního roku. Je to přesně tak. A stejně tak s tou Marrakešskou dohodou, ke které se jakoby nezná a která tady neměla žádnou publicitu. Jediný článek na toto téma, pokud vím, jsem až do dneška asi druhý den po jejím podpisu napsal já, jinak jsem nikde nic nečetl a ještě si ze mě lidi dělali legraci, že bouřím kvůli naprosto bezvýznamné věci. Ona to byla věc natolik bezvýznamná, že za 4 dny to kolektivně odmítla celá maďarská vláda. Nejenom to a 7 států dalších. Jinak u nás jsme tady Marrakešskou smlouvu kompletně celou jsem tady četl a komentoval, takže alternativa se o tom věděla, takže smlouva o řízené imigraci. A hlavně nebezpečný byl akční plán. Tak další otázka. Dobrý večer, pánové. Otázka hostu. Jak nahlížíte na budoucnost Švédska? Držím vám palce u voleb do Senátu. Vítečný pořad. Děkuji. Vojta, Švédsko. Tak taky jsem čekal, že švédské volby dopadnou trochu lépe, ale faktem je, že silnou vládu Švédsko mít po těchto volbách nemůže. Jednotlivé bloky si zřejmě budou přetahovat svoje slabé články, budou se snažit přetahovat jednotlivce nebo některé ty menší strany, z nich nakonec po nějaké době nějakou jakous takovou zvětšinu slepí, ta vláda bude slabá, nebude pořádně fungovat, možná se rozpadne ještě před volbami, švédský volič to uvidí a dobře si spočítá, jestli takhle bude volit i příště, anebo jestli to neskusí úplně jinak. A já doufám, že zkusí. Tady aspoň vidíte, jak široký okruh posluchačů máme a to nám ještě nevolí ze Spojených států, z Kanady, z Austrálie a tak dále. Tak tady trošičku té cizinštiny. Sláva rodu. Zdravím obuch panův. Kandidaturu pana Jakla za SPD velice vítám, bo v ní cítím určitý vzkaz takzvané pravicové ODS, která je všitko enem není pravicová. Perun s vami, Martin ze Slezska. Děkuji bardzo. Tež rád slyšet také slova od pana. Děkuji bardzo. Takže přisílám pozdravěně do Šlonska. Tak. Další SMS-ka. Dobrý večer, pánové, můj dotaz na vás oba. Co říkáte na návrh paní Šojdrové přijmout 50 sirotků ze Sýrie ve věku 12-17 let? Dík za skvělý pořad a odpověď. Díky, Alena Severní Morava. Tak když se na to paní Šojdrová cítí a má velký dům, tak docela jako klobouk dolů. Ale dělat takové závazky, na které pak doplatí někdo jiný, tím, že se strčí bota mezi pootevřené dveře, to si myslím, že je velmi nezodpovědné. Tady se ptá, myslím, že se o tom bavili o přestávce, tady se ptá paní Marie. Dobrý večer, ptám se na pana Jakla. Určitě znáte Václava Klause mladšího, když jste byl 10 let u jeho otce. Co říkáte tomu, jak chová se v ODS? Myslíte si, že tam vydrží? Vždyť je to jediný rozumný člověk v této straně. Paní Marie. Já si osobně jsem si dlouhou dobu lámal hlavu, že tam vůbec les. A když tam vstoupil, tak jsem si říkal, že tam nepatří a že by tam neměl zůstávat. Ale když teď na něj spolustraníci spustili ten ohromný nátlak, tak musím říct, že jsem názor změnil. Když ho začali peskovat za to, že mě před senátními volbami si dovolil podpořit
a byl peskován za to, že na Žižkově a na Vinohradech přece ODS postavila svého kandidáta, no svého kandidáta, postavila tam nějakého hrdce, už názorech vůbec nikdo nic neví a já jsem přesvědčen, že i běžný volič ODS určitě mé názory zná daleko víc a považuje za sobě mnohem blízké. A on si dovolil mě podpořit mě, tak vedení se na něj hned spustilo, protože vedení má samozřejmě jiné názory než běžný volič ODS někde ze Žižkova. A v tu chvíli jsem si říkal, že by to naopak vydržet měl. A jestli, a teď je podrobit zkoušce, a jestli jsou tak silný, tak do něj a zkuste ho vyhodit. Ne, jenom dotaz můj, není ten váš soupeř pan, jsi říkal o Hercovi, není to pan Kratina? Jo. On potom, co měl ten problém s těmi sázkovými kancelářemi tehdy před lety, chce jít do politiky? Asi ano. Já vím, že nějak tam bylo něco kolem té lotinky, ano, kolem lotinky, ale já jsem se o toho člověka nezajímal. Já bych ho ani s fotky, myslím, nepoznal a nechci na něm hledat to nebo ono. Já opravdu o tom málo vím. Pro mě je daleko podstatnější jedna věc. Já neznám žádný jeho článek, žádné jeho veřejné vystoupení, žádnou jeho účast na nějaký besedě, kde by říkal originální svoje původní názory, svoje myšlenky, svoje texty. Teď narychlo před volbami s nějakými poradci umí udělat rozhovor každý, ale já chci vědět, co na důležitá témata, jako já nevím, jsou daně nebo evropská integrace, říkal před 25, 20, 15 lety. No to teda asi špendlíčkem bych nevyšťoural. To asi ne. To je právě ono, to jsou ty známé osobnosti, které o té politice toho příliš nevědí, ale ty strany, které je nominují, spoléhají právě na tu jejich mediální kdo do známost. Kdo do této chvíle neříkal nic, od této chvíle bude říkat cokoliv. Ano. Já jenom se omlouvám paní Marii, že jsem mi nepopřál za ten dotaz. Dneska má totiž Marie svátek, tady vidím. Všechno je lepší, přejme. Tak tady nemáme žádný dotaz. Teďka už jsme dodělali dotazy, tak se zeptám pana Jakla já. A mě by zajímalo, teď se trošičku podívám zase do světa. Pane Jakle, jak se díváte na prezidenta Donalda Trumpa a na prezidenta opačné straně světové Ruské federace Vladimira Putina? Jak hodnotíte oba dva tyto prezidenty? No, to je, obojí jsou otázky na knihy. Já vím, ale máme tady už jenom 7 minut. Já si myslím, že oba jsou prezidenti, kteří bojují za zájmy své země. A oba dva to dělají dobře. Žádný svou zemi nezrazuje. Každý se stará o to, aby ta země byla silná, aby byla prosperující a aby se nenechala zatlačit do kouta. Samozřejmě, že Donald Trump to v leckém ohledu má těžší. Do Bílého domu přišel nedávno a ze světa úplně cizího nemohl si sebou vzít žádné své manažéry z Agrofertu. To prostě v Americe možné není. Musel se obklopovat hned od samého začátku lidmi z té politické třídy, která komplet stojí až na naprosté výjimky proti němu a otevřeně mnozí z nich předvádějí, že mu schválně hážou klacky pod nohy. Že v té věci se mnohdy nerozhoduje tak, jak já bych si přál, to jsem věděl už před volbama. Ale už před volbama jsem mu velmi fandil, bylo pro mě šťastným překvapením, že vyhrál. Držím mu palce, co se týče vnitřní politiky, ekonomické politiky, tak má obrovské úspěchy. Za tak krátkou dobu žádný prezident nemá. Ten jeho předchůdce, který dostal Nobelovu cenu míru jenom za to, že byl černoch, tak žádné takovýhle úspěchy se vykázat nemohl. A co se týče zahraniční, tam, kde je třeba ukázat sílu, tam ji ukáže, ale zároveň je schopen jednat tam, kde je to je nutné a kde je to ku prospěchu věci. Na straně druhé, prezident Putin se snaží o to, aby jeho země byla silná, prosperující, zemi přebíral ve stavu, dá se říct, dost bídném,
Za prvních 10 let se platy, důchody v jeho zemi zvýšily 8-násobně, což se nedá srovnat s růstem 1, 2, 3, 5% třeba v naší části světa. Obrovské infrastrukturní zázemí vybudoval a tak dál, ale myslím si, že pro něj a pro jeho nástupce tam zbývá ještě hodně, hodně domácích úkolů a například tím myslím ještě trošku se podívat na zoubek některým tamním superpodnikatelům, který si myslí, že jim nějaké kousky země, že jsou jejich soukromým majetkem. A také, co se týče ekonomické liberalizace, tam si myslím, že má ještě docela velký kus před sebou a kdyby ty kroky byly učiněny, určitě pomůžou prosperity téhle země. V téhle věci na můj vkus je příliš pomalej, ale co my víme, třeba to usuzuje, že by větší tempo v těchto těch věcech Rusko neuneslo a dostalo by se do nějakých turbulencí. Jsme na to malí, než aby jsme takovýmhle zemím radili. Tak teď tady mám ještě jeden zvláštní, krásný samozku. Ještě poprosím o jeden dotaz. Myslí si pan Jakl, že by přijal pan prezident Klaus pozvání do svobodného rádia, kdyby ho teoreticky pan Kapal pozval? Marian ze Severní Moravy. No, to já si myslím, že jestli by přijal do rozhovor do rádia takto zaměřeného názorově, svobodně zaměřeného, to určitě, ale do našich médií a u nás tak se angažuje velmi málo. On je dost, abych se přiznal, dost na můj vkus až příliš větroplach. Každou chvíli lítá někde po všelijakých konferencích, někde přednáší. Často podle mého názoru přesvědčuje lidi a různé potentáty a hlavouny někde po světě, který se podle mě stejně přesvědčit nedají. Nicméně pořád neúnavně někde jezdí a snaží se, aby nějaké myšlenky svobody a ochrany nějakých hodnot někde zaznívaly. A podle mě na tu domácí agendu mu čas nezbývá. No, přimluvím se za to, aby toho času mu zbývalo víc tedy. Takže, kdybychom vás poprosili, abyste se zeptali, jestli jste ve styku s panem prezidentem. To rád vyřídím, samozřejmě, že jsem ve styku. Vídáme se téměř denně. Tak pokud je v republice, tak se vídáme denně. Byli bychom velmi rádi ho tady přivítali. Rád vyřídím. Tak mám tady ještě telefonický hovor, ještě mám chvíli času. Pane Franto, stíšte si rádio, prosím, můžete hovořit. No, dobrý večer, tady Franta Kabrna. Já mám na pana Jakla dotaz. Co říká na vydíratelnost politiků? Já si myslím, že Babiš je vydíratelný a že to je špatný. No, už jsem na tohleto téma zabrousil. Myslím si, že je vydíratelný. Má významné své zájmy v jiných oblastech, má významné zájmy ve svém podnikání, ve svém obchodu a může hodně ztratit. A shodou okolností o jeho ztráty se můžou postarat důležití mocenští hráči právě v Evropské unii. A já mám velkou obavu, že když na něj víc přitlačej, a to ve věcech zásadních zájmů, národních zájmů České republiky, tak já mám strach, že jeho silná slova, která teď od něj slyšíme kolem imigrace, budou minulostí, že na ně zapomene a radši se podívá spíš na ochranu těch svých zájmů. Myslím si, že na něj musíme vytvářet trvalej tlak, aby věděl, že si každý ústupek odskáče. Tak, Franto, stačí? Dobře, děkuji, mějte se krásně. Děkuji. Naschledanou, děkuji. Tak ještě tady mám poslední dotaz. Jakým způsobem bojujete proti neustálým útokům proti SPD? No, nejenom SPD. Já si myslím, že všichni, kdo momentálně nejsou v té správné partě, kterou oni sami sobě pojmenovali liberální demokracie, kdo sami nejsou na té správné mocenské vlně, tak
to neuvěřitelně schytávají od toho hlavního mediálního proudu. Samozřejmě, že se to týká v ohromné míře SPD, týká se to všech, kdo se snaží nezávisle mluvit a fungovat a kdo nepřebírají kliše, který se na nás zhrnou každý den ze všech televizí a z hlavních médií. Jak tomu čelit? Jak tomu má čelit ten, kdo ten, na koho útočí? No, to musí najít tu sílu sám každý v sobě a v tom vědomí, o co se snaží a za co bojuje. A jak tomu má čelit ten, kdo je manipulovaný, kdo koho chtějí zmastit, vymodelovat. Kromě toho, že si bude hledat pořád jiný, další alternativní zdroje, tak si myslím, že jednu jednoduchou věc. Pokaždý, když uslyší nějakou větu, pokaždý, když uslyší nějaké přesvědčování, když uslyší nějaký výrok, když uslyší nové téma, skoro bych řekl, že i hlášení počasí, tak by se měl zastavit na pár vteřin a říct si a položit si několik otázek. Proč mi to říkají? Proč zrovna oni? Proč zrovna takhle? Proč zrovna teď? Protože fakt nic na světě není tak jednoduchý a samozřejmý. Ta témata, která slyšíme, ty nespadly z nebe. Z mnoha tisíců si někdo vybral právě zrovna tyhle ty, které dneska uslyšíme nebo zítra v televizích, v novinách, v rádiích. Ty někdo vybral s nějakým účelem. Neberme nic jako samozřejmost, berme vše, co vidíme a posloucháme, jako účelové sdělení, které má u nás vyvolat nějaký efekt, abychom se nějak chovali a abychom obraceli své kapsy a své peněženky ve prospěch někoho jiného a abychom podpořili politiku, která ve skutečnosti jde proti našim zájmům. Přesně tak. Já bych řekl, pane Jakle, že lepšími slovy jste naše dnešní povídání zakončit ani nemohl. Tak to děkuju za kompliment. Takže ještě jednou děkuju, že jste si udělal na nás čas. Děkuju, že jste absolvoval tu strašlivou cestu přes rozkopanou, neustále víc a víc rozkopanou Prahu. A o tom, jak se líbilo naše povídání, posluchačům svědčili dotazy a telefony. Omlouvám se těm, na které se nedostalo, ale opravdu ty dotazy přesahovaly po tom, co se zase to rozchodilo, už náš vysílací čas. Takže já se s vámi, vážení posluchači, také loučím. Přeji vám dobrou noc, pane Jakle. Já se loučím taky. Moc děkuju za pozvání do tohle vašeho krásného studia, do krásného rádia a všem posluchačům moc děkuju, že poslouchají tohle rádio, že ho tím podporujou. A děkuji velmi za pozornost a trpělivost, kterou osvědčili. A já ještě poslední otázku. Ještě před volbami senátními bych byl rád, abyste si tu návštěvu zopakoval a ještě jednou, abychom popovídali si tady pro naše posluchače o tom, s čím už konkrétně byste do těch jednotlivých, do těch voleb šel. Už to nebude teda moc jednoduchý, tlačí se mi tam toho dost, ale zkusíme. Domluvíme se, když se domluvat. Jasný. Takže děkuji moc, pánové a dámy, to bylo z našeho vysílání s panem kandidátem do Senátu Ladislavem Jaklem. Všechno. Přeji vám dobrou noc.